Bez diagnózy. Obzoru. Invaze nasraných prasat. Toč to. Já vou lečit bez děsí. Já ten banán vydám zpátky z koše. Fuj, známka bez domovce. Já to vážně udělám. Fuj, dej pokoj, dej pokoj. Teď ten banán, takže to už pojď. Pak já točím ten banán. A správně. Fuj. To není chudák, víš. Správně, vidíte, inteligentní člověk, civilizovaný člověk. No, řeka, víš, ty. A kdy máš ten svátek? Ne, já kláním se vám. Jdi trošku dát. Tak mi řekni něco řecky a pak se mi můžeš i klánět. Kde máš ten svátek? Kdy máš ten svátek? Jenomže na Google, mám to svátek. Řekni, kde je! Jenomže na Google překladači není výslovnost. Já to řeknu asi jak blbec, to je jako kdybych mluvil v Anglii. Pla i pi, ano. No, cože? Já vás tam člen, když jste nevěděl. Já se tě zblázním. Protože jsi debil. Super. Když tak se nás znači jako super. No, U. A jak to už můžeme jít? Slavnost? Co? Peču na vás. Džus lidi. Nazdraví. Kopnu tě. Na rozloučenou. Ne. Cože? To dáme vedle. Kruci návodu. Ne, to byl vtip.